Už to není jako jindy. Trindy, rindy, trindy, rindy. Trindy, rindy, trindy. Už to nepůjde. Už to nepůjde, že? Aspoň trochu jsem natočila. Už to nepůjde, že? Stačilo, že ty říkáš? Stačilo, že ty říkáš? Stačilo nebo nestačilo? Stačilo nebo nestačilo? Stačilo nebo nestačilo, co? No. Ne, nestačilo. Nestačilo to, co? Ne. Nestačilo to. Nestačilo to, co? Nestačilo to. Ne. Ne. Nestačilo to. Ty snížku jeden. He. Tak co? Tak dobrý? Dobrý? Tak dobrý. Mám to dobrý.